taky lidi jdeme prostě vytvářet. Já to střihnu, až najdeme vlohky. Viděli jste ten proužek, takže... Já vám ho ještě ukážu. Podáš mi prosím ten proužek. Tady. A já to střihnu, až to najdeme. Takže máme vodu nalitou a jdeme na to. A fixy. Fixy potřebujeme. Uděláme klidně černýho, nebo to bude se tak, jakože. To je hnusný, co? To bude hnusný. Začínám tady ten proužek. Můžeme si v vodě toho hodně umačkávat. Já, to je fakt hnusný. Tak si to zkus taky. Jo. Ale já budu spíš malovat. Uděláme černý hovno, lidi. A dám ho na zem. Dáme to někde... Po zemi, třeba pod tvojí mamku. No, tak jsi by si z toho všimla. To to nelepí vůbec. Lidi, podívejte se, jo. Pojď mi taky pomoct. S čím? Umačkala to hodně, kdo musí. Tak už to máme hotový. A teď budu muset hodně umačkat. No uděláme dva. Tak můžeme udělat. Takže jedno hovno máme. Druhý a já zatím tohle to namaluji. Tak to namaluji a já to udělám. Ale aby to bylo fakt to... Ne, to pozná. Že to fixou. Potřebujeme hnědou. Hnědočernou! Hnědočernou, to je dobrá. Hnědočerná, že jo? A já už má hnědou lidi, tak je to ok. Bude to hnědočerná. Uděláme tři hovna. To bude to tak já to lidi střinu a až to budeme mít, tak se vám oznám. Teď už to pomalinku skoro mám, takže pak se ozveme, až to budeme mít. Máme to hotový. Tam to jsem kaky dveří. To je radši sem. Ne, jsem každý to udělal pes. To nemůžem dát. Proč? To si lehko všimne, nebo semka? Jedno dej semka. Fuj. A jedno dej sem. Když to udělají, tak jedno dáme zase sem. Ještě jedno máš. Ne. Co? Ne. Je tam dáš všechny. A to bylo dobrý. Fuj, tady se mi hodná. Ale tak budeme se to klidit. Lidi, my jdou gejzy nebudeme, takže pokud se vám líbilo video, dejte like, odběr, tak tak dáme lajku. Dolů do lajku a vedle toho taky zvoneček. Odbírat a vedle toho zvoneček. Ale kolik lajků tam dáme? Nějak pro další video 5000. Takže 5000 a odebírejte, kolik má.